To je krutý. Ona je opravdu moc dělá. Ale promiň, to noc. Dobrý. Ale Tomečku, tam je co? Tam je, jak se mu nadává? Petlem. Já to nechci. Jdeme. Pojď petlem. Pozor. Pojď drahoušku, pojď na mou hru. Počkej. Nejde rozděná gouba. Tak dobrý. Takové kousíčka, jo? No to víš, že jo. Hezky ti to jde. Já jsem přemýšlela, že bych si nevesla přivydělávat, možná bych si vydělala víc než z pracha s housama. To teda nevím. Já spadnu, ale... Já mě Benešová. Ty padnu. By asi čuměla, co má ale Slečně Vyšínský, ty jo? No. Slečně Vyšínská, začněte nám. Jde moc hezký. Pěkný Ale okovek. počkej, to natáčíš teďka, víš, ty to nefotíš. Ne, ježišmarja. Nefotíš. Pojďte pryč. Pojďte pryč. Ale když se budeš takhle chystat, tak to tam bude To bude jasně, jo. To Ne. je vážná věc. No. No úžasný. Jste mě hluboce dojali. Počkej. Fotku, počkej, to musím